Tato CEVO fotokniha vznikla vlastně v době, kdy vy jste vysílali minulý rok živě vysílání, vlastně už jsou v finále o autíčko, takže tam mě to motivovalo. Tak jsem se rozhodla, že vytvořím fotoknihu pro babičky a dědečky, protože ty neměly ani jednu jedinou fotku. Hrozně dlouho jsem ji dělala, vlastně od doby, co byste vysílali v finále, tak tam jsem se rozhodla. Možná už ten den jsem to začala dělat a dělala jsem to vlastně až do září, kdy měl Mikulášek první narozeniny, takže hrozně dlouho a povětšinou po večerech, protože s malým dítětem se toho moc dělat přes den nedá. Paní Lucia svou CV fotoknihu sestavovala několik měsíců, a to v programu, který se stáhla do svého počítače. Jak se jí v něm pracovalo? V podstatě jsem se do toho rychle vžila, protože přece v nějakém programu už jsem tam pracuju, takže to nebyl pro mě problém se s tím nějak zžít, takže to bylo jako, kdybych věděla, kam už ano, to je v pohodě. Svou CV fotoknihu můžete velmi jednoduše sestavit a objednat i vy. CV fotoknihu si můžete objednat asi 5 způsoby. Nejjednodušší je to určitě z pohodlí domova na našich stránkách www.fotolab.cz. Další možností je objednání přes mobilní telefon nebo tablet. Další možností je sestavit na, tady jak vidíte, zařízeních pro okamžitý tisk. Vlastně přijdete se svým mobilním telefonem nebo přijdete s externím diskem, objednáte a online vlastně celá zakázka teče do laboratoře. 11. finalistka paní Lucia Weberová si zařízení pro okamžitý tisk se zájmem prohlédla, ale to hlavní jí samozřejmě čekalo. Předání vstupenky do velkého finále a za CV fotoknihu měsíce října v online hlasování obdržela i mobilní telefon Samsung Galaxy K-Zoom, kterým můžete fotit o 106. I když Lucia svou CV fotoknihu nesestavila z fotek z mobilu. Minulý rok jsme dostali k Vánocům celkem i dobrý fotoaparát, takže o to líp se to fotilo. Se svou CV fotoknihou paní Lucia udělala radost nejen příbuzným, ale nakonec i sobě, svému manželovi a malému Mikulášovi. Fotky, které jsou nyní v tištěné podobě, jsou totiž jediné, které jim jako vzpomínky na příchod očekávaného syna zbyly. Musím říct, že teda jsem vděčná za tu knihu, protože my, když jsme ji dotvořili, tak asi měsíc a půl na to jsme přišli o veškeré fotky a videa, prostě o všechno. Tam kleknul disk a bohužel jsme to neměli zálohovaný, takže tahle ta knížka bude opravdu klenot naší knihovny.